Opravdové zločiny. Hezký den, hezký večer, hezké dopoledne, hezké ráno, všem zločinožroutům. Hezky si to zhrnula. Ano. Hned na úvod vám řeknu, že jsem se tady kvůli tomu, že jste všímaví a koukáte na nás na YouTube, tady nalila sklenku a je to sklenka vody jako minule. Sice jsme tentokrát měli v kuchyňce čisté sklenky, normální, ale říkala jsem si ne, nikoliv, pojmeme to jako vždy, mám to ve sklence na víno. Stylově. Stylově. Hlavně stylově. Dneska jsem se na to natáčení totiž hrozně těšila, hrozně. Protože Bára totiž taky nic neví. A já totiž jsem si vzpomněla, to je jako když mám hrozně našla cestu domů třeba, víš, nebo klíče. Ne, já jsem si vzpomněla na jednu urban legend, protože jsme tady četli nějaký příběhy a řešili různé věci typu sperma v tatarce a tak. No. A to se samozřejmě řešilo, že je jako urban legend, prostě legenda, která se už tak nějakou dobu legendy jako traduje. Praví, no. A já pro vás mám skvělou urban legend a týká se Řecka. A povíš nám ji teď? No počkej, nebo já, ne, já bych asi řekla na začátku, ne? Tak řekni. Jakože urban, neříkala jsem ti řecký příběh. Ne. Přátelé, řecký příběh. Já jenom doufám, že pokud třeba znáte něco takového, takže nám to napíšete. Prosíme na mail, aby se nám to nestratilo, protože na tom Instači toho píšete hodně. A já to mám v hlavě prostě už 3 dny a hrozně se těším, až vám to povím. Takže jste připravený. We are pokud ready. Sebou máte děti ve voze, tak prosím, tak to asi stejně neposloucháte s dětma. Abych se nedivila, kdybyste to poslouchali s dětma. Jako jestli ještě neumí mluvit, tak to s nima klidně poslouchejte, to je v pořádku, ale ve školce třeba by o tom vyprávět nemuseli. Tak. Bože, co to bude? No, je to perfektní. Takže, klasika, jedete na dovolenou. Takhle, bývala to klasika, jedete na dovolenou. Tak, tam prostě samozřejmě je to bujarý, že jo, večírky jedete s kámoškama, jste svobodný. No. A líbí se vám barman. Mm-hmm. To se může stát. Nějaký jako fešnej řek. Prostě, tak proč ne, že jo? Takže prostě na tu diskotéku chodíte jako častějíc a tak nějak jako, ne častějíc, spíš pravidelně bych řekla. Ano. No a dáte se tak nějakým způsobem prostě s tím barmanem jako do řeči a tak jako přeskočíte jiskra, už to tak jako vypadá, že by z toho něco jako mohlo být. A barman vás jednou po svý směně prostě pozve k sobě domů. Mm-hmm. Vy jako řeknete, že jako ne, že se vám jako nechce, nebo prostě si chcete zachovat poslední zbytky důstojnosti. A tak tam s ním jako jste a skončí to prosím vás orálním sexem za barem, aha, který provedete vy tomu barmanovi. Bavíme se o slečně. Je to takový ten příběh, jakože moje kamarádka má kamarádku a ta to zažila. No. Rozumíte. Takže slečna prostě si užila nějaký jako mechiché prostě s krásným řeckým barmanem. Vrátila se do Česka, uplynula nějaká doba a slečnu začaly trápit kožní problémy na obličeji. Jakože vyrážka kolem pusy. No. No už to začíná být nechutný, ale bude to ještě horší, věřte mi. A jde na kožní. Tam se jim to jako nezdá, dají nějakou mastičku, tam moc jako nezabírá, takže prostě to jako řešej. A vezmou jí z té pleti, z té kůže prostě nějaký jako vzorek, protože se s tím jako neumí poradit, nevypadá to jako klasická kopřivka nebo atopický ekzém, nebo prostě takový ty klasické nemoci, které kože prostě pozná, když tam jako přijdete. Takže jí odeberou vzorek té tkáně a volají za pár dní s tím, že teda to, co má na obličeji, je vyrážka, kterou způsobují viry nebo bakterie, teď to neřeknu přesně, ale to není podstatný, který se šířejí a vznikají na mrtvolách. Začíná to být dobrý, co? No, takže slečnu začnou nějakým způsobem jako léčit a jednoho krásného dne na ní zazvoní kriminální policie. S tím, že doktor musí takovýhle věci, kdy máte prostě na ksichtě vyrážku z mrtvol, tak se to jako hlásí. Asi jako když to není prostě, asi běžný, no. Já třeba si pamatuju, nevím, jak jestli to, jako myslím si, že to tak je proto, že já, když jsem měla nějaký zdravotní problémy a brali mi krev, tak když si dělají vše možný jako testy, tak třeba když vás testují na HIV, tak musí mít váš souhlas, což předpokládám mají proto, aby pak vás mohli zapsat do nějakého registru a někde se to hlásí. No jasně, to se tak dělá, no. No, takže jako všechno bylo čistý, nebojte se, to nemá být jako žádná ta, ale prostě, že asi prostě, když máte nějaký takový tak to je, problémy, i když máš třeba střevní potíže, tak ti pak volá hygiena. Ano, to je pravda, ano, když máte nějakou bakterii, tak vám pak zavolá hygiena. Takže prostě jí se ozvala kriminální policie s tím, že by teda chtěla od ně slyšet, kde jako přišla
sakra k tomu bordelu, co má na ksichtě, který teda vzniká na mrtvolách. Takže jim slečna musela potupně převyprávět příběh s řeckým barmanem, který byl sice hezký, ona mu to udělala pusou, ale vrátila se teda s vyrážkou na ksichtě. Takže popsala toho barmana, řekla nějaký údaje, příběh se šířil dál a policie si našla milýho barmana, předpokládám, že je řecká, že se to nějak jako přidali, a našli toho barmana v tom Řecku. A já tuším, jak to pokračovalo. No. On měl doma nějaký mrtvolky, se kterými spál. Takže chlapec měl doma dvě mrtvý holky, už nějakou dobu mrtvý holky, který používal ke svým uspokojení. A teď, ale teď počkejte, než si řeknete, hrůza, meju si ho busavem, je to odporný, tak druhá stránka věci je, že si holka mohla zachránit život tím, že k němu nešla. No to se zachránila. Mohla být třetí. Ty vole. Jako jestli tohle je pravda. Že to je skvělý příběh. Takhle, jestli to je pravda, tak samozřejmě tak skvělý není, ale... To je ale strašný. Já si vybavuji, já jsem tenkrát po maturitě odjela s mýma kamarádkama na holčičí dovolenou. A to, co jsi říkala, prostě, ta klasika, že jedou holky sami. A když si představíte, co všechno tam může čekat. Tak a když si představíte, jak byl asi krásnej. Tak řekole. Nějaký. Takže... Takhle, Boha jeho. Já se trošku bojím, že čím díl nás budete poslouchat, tím víc asociální budete a tím pádem se nikdy nikoho nenajdete. Takže náš kroužek zločinožroutu se změní v kroužek asociálních osamocených lidí. Osamocených srdcí. Který prostě, jako byla škola zlomených srdcí, tak my budeme prostě kroužek osamocených srdcí a pošahaných lidí. A krom toho, že teda se budeme bát, že nás někde někdo zamorduje, tak se budeme bát jít na rande, protože teď už to jako není jenom o tom, že vás někdo může uníst a zabít, ale že můžete chytit třeba taky nějakou pohlavní nemoc, dobrý. Tak to ještě, dobře, tak použijete ochranu. A nebo jsou ještě taky momenty, já jsem dneska, předevčírem jsem si bral prášek a ten prášek byl takový ten, o čem jsi měla tenkrát i ten jeden díl, jak otrávili. Jo, tubička, no, tak jak tubičkovej ten. No. A já to jedla. Kapslař. Tak snad. Tak snad. A jsem tady. No, ale... Teď chápeš, takže... Dobře, takže proklepneš si frajera, že tě třeba nezabije. Jo? Dobře. Použiješ ochranu. Takže třeba jižní region chráněný. No jo, ale teď ten severní. Covid, chápeš? Nevíš. No, a tak si řekneš, dobře, tak se nebudeme líbat a užijem si jenom jako, že si prohodíme severní a jižní regiony. Pochopili jste mě, ne? Jakože 69. Jo, takhle. Severní a jižní regiony. Já mám pocit, že dneska máme, točíme podcast úplně něčím jiným. Ne, ale chápu, že co je jako možností, který se ti jako, takhle. Ne, já si myslím, že to je urban legend prostě, ale musela jsem vám to říct, ale to je hrozně dobrý. Je to hustý. Jakože tohle se mě jako nenapadlo. Že pindělor od mrtvol. Jo. OK. Yes, co? Takže pokud máte nějakou podobnou, tak rozhodně jsem s ní a napište nám ji na e-mail. Ježišmarja, to se teď strhne. No, tak, ale právě proto jsem si říkala, Ježiš, to jim musím říct, já jsem se strašně těšila, až vám to prostě všechno řeknu. Já mám jednu úplně, a to teďka nebudu jako říkat, to si nechám jako najde, protože to je jako delší, ale mám úplně taky skvělou prostě historku, co jsme s kamarádkama zažili. Ne, tak počkej, ale tak to už jako nedejte lidi pokoj, tohle budeš muset říct. Ne, ono je to fakt jako, já to třeba řeknu na konci. Dobře, na konci. Tak aby toho kecání jako nebylo. Protože to byl nejextrémnější zážitek mého života, jako, takže. Tak to podělíme. Dobře, tak začni se svým příběhem a pak nám dáš svoji legend. A ty máš potom po mně co? Já mám pro vás záhadný dům. Ty jsi dneska úplně záhadná. Jo, ano, záhadný dům mám pro vás. Já mám pro vás dneska vražetkyni, mám pro vás vražetkyni Jodi Arias. Nevím, jestli jste o ní slyšeli, já o ní třeba neslyšela, ale je to velice známý případ, hlavně v zahraničí, u nás v Čechách. U nás v Čechách se o té slečně dočtete hlavně ve spojení, že patří mezi třeba top 10 nejhezčích vražetkyní. Jako, takže máme kočandu. Že to je jako no kočanda. Hele, tak konečně se nám vyrovnají ty čakry. Teď se to vyrovná. Tady furt ty chlapy opěvujeme, tak konečně hezká ženská. Oh yeah. Takže já začnu nejdřív, kdo se stal obětí. Obětí byl Travis Alexander, narodil se 29. července roku 1977. A Travis měl 7 sourozenců a oba jeho rodiče byli závislí na drogách. Konkrétně šlo o pervitin, takže asi si dokážeme představit, v jakým prostředí vyrůstal ten Travis. A neměl to rozhodně vůbec jednoduchý. Ale musím teda říct, že on během toho dospívání, jak byl dospělej, tak vzal nohy na ramena, utekl z toho domu a odjel ke svojí babičce. Jako žít.
Mm-hmm. Babička bydlela v Kalifornii, tam se k ní teda jako nastěhoval, ona se o něj starala, ale důležitá informace, babička byla mormonka. Což prosím vás, kdo nevíte, co to je mormon, tak já jsem stejka lekla, že nám padá telefon. Prosím vás, mormonismus tak vychází z křesťanského prostředí a je to spojený s postavou proroka Josepha Smise a jeho dílem knihou Mormonovou a členové této sekty, nechci říkat jako sekty, někdo to nebere jako sektu, to, ale na internetu se to uvádí, že to je jako sekta, tak se nazývají mormoni a věří, že Bůh má vysokou podobu, jsou teda hodně založení na rodinný život a to je tak všechno, aby jsme tak jako zhruba věděli. Takže začal žít s tou svojí babičkou a vstoupil taky do té církve. A přijal to, začal chodit pravidelně do kostela, začal taky chodit na střední školu a po té ukončení té školy tak jel na misi. Oni ti mormoni jezdí na takový mise, jako misionáři, že jsou vyslaní třeba do jiného státu, dokonce třeba u nás v Brně jsem potkala a moje kamarádka si dokonce s jedním z těch mormonů dopisovala, protože on se potřeboval učit česky a ona se potřebovala učit anglicky a on byl Američan. A oni vlastně tady kážou to jejich jako vyznání a snaží se to jako šířit dál. Tak on odjel na nějakou tu misi po škole a potom se přestěhoval do Arizony, do města, do Mesy. A nastěhoval se sem z toho důvodu, že tu žila spoustu mormonů, takže tu měli takovou komunitu. Našel si práci v marketingové firmě, Legal Shield se to jmenovalo, a byl strašně úspěšný. Ta práce ho bavila, naplňovala ho, byl to výborný motivační řečník, třeba on i vyprávěl svému okolí o tom, co jako zažil a snažil se lidi motivovat spíš k tomu, lidi, když máte špatný život, tak nepotřebujete skončit taky špatně, prostě se tomu postavte a bojujte a všechno se dá zvládnout, jenom když je vůle. Dokonce si psal blog, kde právě tady ty svoje motivační jako moudra se snažil nějak jako předat někomu dál. A když mu bylo 29, tak byl v takové životní fázi, že se mu dařilo v práci, byl zajištěný, koupil si dům, krásný dům, úplně sám a tam dokonce pronajímal dva pokoje svým kamarádům, kteří tam s ním žili. Měl pejska, měl mopsíka, jmenoval se Napoleon a navíc tomu všemu vypadal dobře. Takže jako... Takže jako, halo? That's amazing, jako. Halo? Já už se taky těším, až si pořídíš dům a necháš mi tam pokoj. To si počkáš. Budeš mi ho pronajímat, to je dobré slovo jednou. Měl okolo taky sebe spoustu přátel a lidi ho měli rádi a taky byl trošku známý tím, že měl rád ženy. Hele, vypadal dobře, co si budem povídat, tak jako s nima tak flirtoval, jo. Ale žádnej sukničkář to úplně nebyl. Toto je Travis. Teď Jody. Se narodila 9. července 1980 a narodila se v Kalifornii, měla dva sourozence a ona byla teda nejstarší a její vyrůstání bylo naprosto pohodový. Rodiče se o všechny děti starali, ale když ta Jody byla na střední škole, tak její rodiče zjistili, že pěstuje trávu a prodává ji u nich na střeše v domě. Třeba kapesný zvíči. Což, jako, což není úplně dobrý. Taky samozřejmě prohledali pokoj a snažili se zjistit, jestli tu trávu ještě někde nemá. Což tu Jody Prey jako strašně rozčílilo, že ti rodiče úplně porušili veškerou důvěru mezi sebou a hrozně se na ně naštvala. A začala si třeba psát jako i svůj vlastní deník, kde popisuje, že přišla o svoje vlastní rodiče a takový pubertální prostě výjevy. Což se rodičům nedivíme, že jo, když vaše dítě prodává na střeše trávu, že to neskontrolujete. Její rodiče, tak oni mluví, že když byla mladá, tak byla inteligentní, ale že měli pocit, jako ve škole byla takhle průměrná, jako šikovná, ale že pořád měli pocit, že jako s ní není něco v pořádku, že měli z ní pocit, jak kdyby třeba byla trošku bipolární, protože dokázala v jedné minutě být úplně šťastná a ve vteřině jí přeplo a byla třeba ne agresivní, ale dokázali ji rozčilit maličkosti, ale úplně jako do extrému, což těm rodičům přišlo jako zvláštní, ale nikdy to neřešili, nikdy se třeba neléčila nebo něco tak. Během studií na střední škole tak se zamilovala do focení a chtěla se stát fotografkou. Dokončila školu v roce 2004 a přestěhovala se do Palm Desert v Kalifornii a měla přítele. S tím přítelem se tam přestěhovali, tady se začala živit jako fotografka. Ale protože měli velký dům, finance úplně nestačily, tak začala pracovat ve stejné firmě jako Travis. Osud. Tam se seznámili. Osud na druhou. No, kéž by ten osud v tomhle nefungoval. Jakože, kéž by se ti dva nikdy nepotkali. Protože přesuneme se do roku 2006. Tady toho roku firma uspořádala konferenci v Las Vegas. Tady se všichni sešli, těch z okolních prostě poboček, kde ta firma tu pobočku měla, tak se setkali osobně. A tady se právě seznámili tady ti dva. Bylo to během večera, kdy tam byla nějaká večeře. Oni si okamžitě padli do noty, strávili spolu celý večer a tuším, že
snad do 4 do rána seděli prostě v lobby na baru, povídali si a hrozně si rozuměli a ten Travis další den říkal svým kamarádům, že s tou ženskou se stráví zbytek života, že cítí, že to je ta pravá, ještě jak on byl nějako věřící, jak byl ten mormon, tak je nějaký ty sexuální kontakty, tam jsou trošku jako omezený, ale lpí se na to, tak říkal, že prostě ta žena je prostě ideál. Ideál prostě jeho budoucí manželky. Trošku cítím, že s ním stráví zbytek svého života. No, jediná překážka první, co byla, takže nebyla mormonka. Ale to si řekl, necháme tomu čas, jo? Takže tam se nějak zkamarádili, konference skončila a oni si vyměnili čísla s tím, že se pak jako sejdou. Ale neviděli tak úplně růžově, protože bydleli od sebe strašně velkou dálku, jo? Ti dva spolu i po té konferenci zůstali v kontaktu. Psali si, maily v té době ještě, že jo, fungovaly, takže si psali furt jako maily, psali si SMSky, taky tam probíhaly nějaký hovory a s takovým sexuálním nádechem nějaký hovory, jo, nějaký sexíček po telefonu asi. Takhle, vygooglujeme si Travise, předpokládám, že jestli to byl fešák, tak už sedáme na kolo a jedeme za ním. A ten Travis jí po nějaké době začal vysvětlovat, když jako poznal, že ano, tady s tou ženskou by to šlo, tak jí začal vysvětlovat tu mormonskou víru, pozvali taky do kostela, kam on chodil, daroval jí různý obrázky s Ježíšem a snažil se jí tímto způsobem nějak jako dostat na tu svoji stranu té jako víry. A sama ta Jody tak už věděla něco o té mormonské víře, protože pracovala v té firmě, kde pracoval ten Travis a tam to bylo většinou samý mormon, takže už o té víře něco tak zhruba věděla. Mezi těma dvouma vznikl takový vztah na dálku, ale bylo to jenom na dálku, protože byli daleko od sebe. Vyměnili si, prosím vás, okolo 80 tisíc e-mailů. Ne, ne. Yes. No tak to je romantiárna, ale hodiny, to je hodiny volání, prostě fakt jako do toho byli hodně zapálení. A 26. listopadu roku 2006 Jody nechala pokřtít. A Travis byl jeden z těch, který pokřtil a stala se tak součástí naplno té mormonské víry. Ona to pro něho opravdu udělala. Moje vaječníky se radují. Tady potom začal teda jejich takový oficiální vztah, protože už neměli žádnou moc velkou překážku. Jediná překážka byla to, že bydlel každý v jiném státě. Takže furt to byl vztah na dálku. Ale oni se to snažili nějakým způsobem jako udržet ten vztah, tak ve volném čase spolu jezdili na dovolenou. A třeba oni k tomu ty místa, kam pojedou, tak si vybírali podle knížky, která se v překladu jmenuje 1000 míst, které musíte vidět, než umřete. Že ale jako to je přece tak strašně romantický, teď to, co vyprávíš. Ona fotografka, bože, brala ten foťák všude sebou. Teď ty fotky, všude se jako fotili, jako hrozně velká romantika. Měli taky teda hodně sexuální vztah, což ta mormonská víra úplně neuznává. A často si třeba natáčeli i domácí videa. No tak to ale pozor. Takže jako, žavý jsou to někde, bylo. Jsou někde na internetu ty videa? Já tě nevím. To se totiž někdo zeptá, já už totiž předvíhám. Tak myslím si, že ne, myslím si, že ne. No, myslím si, že ne. Na co myslíš ty jedno? A tady z toho se ten Travis cítil hrozně špatně, protože měl pocit, že dělá něco jako proti svýmu jako přesvědčení, že jde proti té své víře a měl z toho výčitky svědomí, jo? Ale zároveň nedokázal ten vztah s tou Jody nějakým způsobem ukočírovat. Jody začala Travise často navštěvovat v tom jeho domě. A jak jsem teda říkala, tak tam bydleli ještě ti dva spolubydlící. A měli tam ty pokoje a oni z té Jody neměli vůbec dobrý pocit. Bylo to totiž evidentní, že ona měla toho Travise omutanýho kolem prstu a šíleně si ho přivlastňovala. Ale jakože tak brutálně si ho přivlastňovala, že Travis mohl strávit čas jenom s ní. A dokonce tam já jsem viděla rozhovor a jeden z těch kamarádů prostě popisoval, že když šel prostě do kuchyně, tak ona šla za ním. Nemluvila, prostě ho pronásledovala. Když šel do koupelny a byl tam moc dlouho, tak čekala před dveřma. Halo, co tam děláš, už půjdeš? Vrchol všeho byl taky ten, že mu prohledávala telefon. S kým si volal, kdy si volal, proč mu volal, když s někým volala, tak proč si s ním volal, co po tobě chtěl. Na MySpace mu lezla, pročítala si zprávy, e-mailovou schránku, prostě ho měla naprosto pod kontrolou a už to trošku jako hraničilo s nějakým fanatismus, jako trošičku do toho druhého, že už to bylo přehnaný. A jeho kamarádi mu pořád jako říkali, hele, tady si vykašli se na to, ta ženská je prostě divná, denní strach. A tohle neskončí dobře. On teda je furt nějakým způsobem se snažil na té Jody najít jako něco pozitivního, ale asi se to furt stupňovalo, tady to přivlastňování. A jednou večer opět ten jeden kamarád za ním přišel do ložnice s tím, hele, fakt se na to vykašli, kámo. Prostě ta baba, to není nic pro tebe. A kdo neposlouchal za dveřmi? Jody! Ale ne. Jo. Poslouchala tam. No a co se teda nestalo, Travis teda později si s tou Jody promluvil a řekl jí, že bude lepší, když to ukončí.
a požádali, aby už mu nevolala, nepsala, the end. Nekecej. Tímto, takže, ale takže. Jsem vždycky chtěla říct tuhle větu, tímto ale všechno začalo. Psala mu několik e-mailů denně, pořád mu volala, taky mu vyhrožovala s tím, nebo ne vyhrožovala, ale ona si vymýšlela, že ho někdo sleduje a že chce zabít a že čeká před domem a ať ti jako pomůže, že to je prostě chudinka v nesnázích a že umře, bla. Po nějakým čase, protože já jsem nezmínila jednu informaci, že ona jak se vrátila z toho Vegas, tak se rozešla s tím svým přítelem. A tím, že ona pak v tom velkém domě bydlela sama, tak to neutáhla a přestěhovala se a hledala si, kde se usádlí a kam se asi tak ta můra přestěhovala. Usádlí. Usádlila se v Arizoně 10 minut od domu Trevise. Náhodička. Tak se tam přestěhovala, on nic netušil. Ovšem ona svojí rodině o tom řekla, že se stěhuje do té Arizony a řekla jim, že si bude brát Trevise. A že se budou brát, že to je láska jako trám, rodiče nikdy Trevise jako neviděli. A řekli si, OK, dobře, tak se jako přestěhuje, dospěla. No a potom, co se tam teda přestěhovala, tak se rozhodla, že Trevise překvapí. Jo, ej chuchu, jsem tady, Treve. No, tak se tam rozhodla jít k tomu jeho domu. Nebo oblíkla se na to svatební šaty, že? Ne, takhle zase to ještě nebylo. Díky bohu za ty dary. No. Oblíkla se. Teď si vezma. Tak náha tam nešla, že jo. Šla prostě k tomu domu. Jenže to se nestalo, ona viděla Trevise s jinou holkou před tím domem a vypadalo to jako evidentně, že to je nějaký randičko, což ju strašně naštalo, ale strašně. Potom se furt chodila před ten dům jeho ukazovat, takže ten Trevise zjistil, že ta můra se zase vrátila a ona se s ním dala jako do řeči a začala si mu jako stěžovat, že má peníze, že nemá práci a ten Trevise je tak strašně hodnej, že jí nabídnul, že může se starat o úklid v jeho domě, protože ten dům byl evidentně velký, takže jí za to bude aj jako platit a takhle to jí vypomůže. Jo? Nemohl jí dát stovku a poslat jí pryč, ne, ona by se vrátila. Já ti říkám, to je ten člověk, který prostě vykopneš a vrátí se oknem. Takže to je opar. Jody. Ta holka je opar. No, takže ona uklízela ten dům. Trevis ale teda po té Jody vůbec netruchlil, protože si teda našel tu jinou slečnu, se kterou ona je viděla. Začali spolu randit, potkali v kostele, jmenovala se Líza. Oba dva si prostě rozuměli, měl to být už pomalu vztah, jenže to by přece nemohl jen tak přijít před Jody. Té se to jako nelíbilo, že by jako Trevis měl novou babu. Takže co se nestalo? Ona se nabourala zase do jeho sociálních sítí, takže jako do mailu, do MySpace a zjistila veškeré informace, co si ti dva píšou a jak se vlastně ta situace mezi nima vyvíjí. A rozhodla se, že to dá té holce sežrat. A chtěla jí prostě začít otravovat život. Ale když jako říkám otravovat, tak jako fakt otravovat. Ona třeba dělala to, že večer, když byla ta Lisa u Trevise, oni koukali na nějaký film, tak ona třeba jako klepala na okno, nebo se rozštěkal pes a strašila je. Ona tu holku jako chtěla vysloveně jako strašit. A bylo to prý jako fakt nepříjemné. Bylo to nepříjemné. Bylo to nepříjemné. A třeba jedno ráno, tak ta Líza dostala dokonce mail, kde ji někdo nazval hanebnou šmetinou. Nechci být prostá, rozumíme si. A když přišla večer, pak přišla večer domů, přišel k ní ten Trevis a když od ní odcházel, tak měl propíchaný gumy. Takže té Líze prostě došlo, že bejvalka, ty vole magorka, tak se na to vykašlala a s tím Trevisem to ukončila, protože v tomhle s tom nechtěla žít, což se jako úplně nedivíme. Ten Trevis byl z toho jako celkem rozhozený a on si s ní, nechápu, jakým způsobem to jako dokázal, nějak si s ní promluvil a požádal jí o to, aby se vrátila zpátky do Kalifornie. Jo, ať bydlí u babičky s dědečkem, tam se může k ním jako nastěhovat, ať bydlí u té babičky s dědou, ať se dá prostě dokupy psychicky a byl na ní podle všeho jako hodnej. Podle mě asi třeba proběhly nějaký věty, budeme kamarádi, jsme tady pro tebe, známe to všichni. Ona se přestěhovala. Přestěhovala se k té babičce s dědečkem, pracovala jako servírka, věnovala se pořád tomu focení a snažila se najít třeba i nějakého partnera, ale v tom měla trošku jako zklamání. Ona se dala do kontaktu s mužem z Utahu, jmenoval se Ryan, k tomu se ještě pak dostanu, ale jako nic z toho velkého nebylo. Ona prostě zas myslela na to Trevise. Začala zase Trevisovi psát, furt ho bombardovala, Trevis mezi tím se potkal s jistou slečnou, která se jmenovala Mimi. A jednoho dne, tím, že ona ho pořád obtěžovala přes ty e-maily, tak tomu Trevisovi už jako asi došla trpělivost a poslali jako do háje. Proběhla obrovská hádka, jako neví se, co byl ten prapůvod té obrovské hádky, ale strašně se přes ty e-maily pohádali. Teď si říkáte, no dobrý, jak se pohádali. Ne, jedeme dál. 28. května 2008, tak prosím vás.
Jody byla u babičky a dědečka. A když se babička s dědou vrátili, tak Jody říká, že je vykradli. A oni, no, jako jsi v pořádku, jako co ukradli? A ona, dědo, jenom tvoji pistoli. A on, a nic jiného si jako nevzali. Ne, ne, dědo, jenom tvoji pistoli. Že prostě vyloupí dům, ale vezmou si jenom dědovu pistoli, kterou má schovanou někde, jo? Už jenom to je divný. 2. června 2008, tak si Jody půjčila auto a její plán byl takovej, že chtěla jet do Utahu za jedním chlapíkem jménem Ryan, což byl ten, se kterým se dopisovala, chtěla za ním jet, protože ten Utah je samozřejmě daleko z té Kalifornie. Měla tam dorazit, domluvali se nějak na 4. června, ale dorazila až 5. června. Celou tu dobu, když tam jela, tak posílala SMSky, nahrávala nějaký voicemaily tomu Travisovi, prostě zase ho úplně mega uzurpovala. Potom byl telefon vyplej, s tím, že jako tvrdila, že se jí vybil, ale o pár hodin později byl zase jako zaplej, takže by neměla kde možnost ho nabít. No a 5. dojela do toho Utahu. Takhle, jo, to je ty důležitá informace. Mezitím, v tu dobu se Travis chystal na služební cestu do Mexika, kam chtěl vzít i tu slečnu Mimi, se kterou se seznámil. A ona, ta slečna, s tím jako evidentně asi to neviděla úplně na vztah. A on si řekl, že ji vezme do toho Mexika, do Cancúnu, měl letět, a že jí ten Cancún jako ukáže a bude to strašná romantika a on jako přesvědčí o tom, hej, choď se mnou, budeš jezdit na dovolený a budeš mít fajn. Trošku jinak s pesejrem. No, takže Mimi jako jela. Takže Mimi jako se chtělo jet. No, takže jela. Měli odlítat 10. června 2008. Jenže den předtím, 9. června, tak neměl nikdo o Travisovi žádný informace. Nedorazil ani na jednu důležitou pracovní schůzku, měli mezi tím mít taky nějaký hovory, on se ničeho nezúčastnil, což bylo strašně zvláštní. Dokonce ani ta Mimi o něm neměla žádný zprávy, i když měli jet na tu dovolenou nebo na tu pracovní cestu. Jo, kamarádi nic nevěděli a začali si o něho dělat samozřejmě starosti. Šli k němu do domu a klepali, zvonili, nikdo neotvíral. A jeden z těch kamarádů znal naštěstí kód k jeho garáži, takže si otevřeli tu garáž a šli prohledat dům. No a uvnitř v tom domě hrála strašně nahlas muzika a byli tam ti spolubydlící, co tam bydleli. Takže tím, že hrála muzika nahlas, tak neslyšeli to zvonění. A teď proběhla nějaká jako konverzace, máš tam prostě lidi v domě, ty tam bydlíš, jako co tady děláte, a oni, že jdou hledat jako Travise, že o něm nikdo nic neví. A oni, teď Travis odjel do Mexika, on už je v Cancúnu, a oni, ne, Travis má mu odlítat až zítra. A oni, aha, my už si myslíme, že už je dávno v tom Cancúnu, takže oni o něm vůbec nic nevěděli. Takže začali prohledávat dům a šli k němu do ložnice. Ty dveře byly zamčený, nakonec se do nich nějak dostali a když tam vešli, tak je praštil obrovský smrad. Ale jakože obrovský smrad. Na zemi na koberci tak viděli něco, co vypadalo jako krev. A když prošli pokoj, tak ta krev byla naprosto všude. Byla na zdech, byla na zemi, byla na posteli, byla na koberci, byla naprosto všude po tom jeho pokoji. A když prošli celý pokoj až do jeho koupelny, tak nečekal obrovský šok, protože ve sprše byl nahej, mrtvej Travis. Mimi, která čekala venku před tím pokojem, protože se bála už jenom, když viděla tu krev, tak okamžitě volala policii. A když ta policie přijela na místo a ptala se těch kamarádů, jak oni se vždycky ptají, měl nějaký nepřátel nebo tušíte, kdo by to mohl být, tak každý z nich řekl prostě jednoznačně Jody. Takže ta se stala takovou hlavní podezřelou, ale nemůžou tě jen tak zatknout, že jo, do vazby tě vzít jenom z toho, že tě někdo takhle osočí. Takže zajistila policie okamžitě místo činu a začala hledat jakýkoliv prostě důkazní materiály, DNA, otisky prstů, vlasy, cokoliv. A podle všeho, co tak teda zjistili, tak to musel být obrovský boj a ten Travis musel strašně bojovat a bránit se, protože ta krev byla všude po zdech. Měl v sobě 27 bodných ran nožem, měl podříznutý hrdlo a prostřelenou hlavu. Což je... To je docela nenávist. To je brutální nenávist. Hmm. A podle vyšetřovatelů Travis zemřel 4. června. Kdy byla Jody údajně na cestě do Utahu, že jo? Kam přijela až 5. Oh yes. Všem bylo teda jasný, v těch kamarádi si mysleli, samozřejmě, že to určitě byla ta Jody, děcka. Já tady mluvím na kamarádi. Děcka, ale to si představuje, to je skvělý. Jsem se do toho vžila, že to říkám kámošům tady. Prosím vás, oni uspořádali pohřeb, ti kamarádi, rodina. Tamura Krpatá přišla na ten pohřeb. Uplakaná, nešťastná, že Travis jako je mrtvej. Takhle bezpáteřní mrcha to byla. Přišla tam, aby to nebylo málo, tak o pár dní později
volala jako na policii, že má prostě informace ohledně Travisové smrti, já ti vyslechnou, ne. A oni to jako neřešili to, volala pak znovu a oni, no dobře, tak si tě jako vyslechneme. A ona tvrdila, že on byl na to Mexiko strašně jako natěšený a že miloval život a že je prostě hloupost, aby mu to udělal jeden člověk, že musel být určitě jako dva a tak jako keci, což ti policajti říkali, že to je jako divný, aby tohle z toho volala na policii. Ovšem, co se nestalo? Policie našla krvavý otisk ruky na zdi, což by mohlo mít nějaký posun, ale hlavně si všimli krvavé skvrny na pračce, taková malinká krvavá skvrnka na pračce. Otevřeli tu pračku a uvnitř bylo prostěradlo a v tom prostěradle byl zabalený fotoaparát. Ale... evidentně tu pračku jako někdo pustil, aby se to jako zničilo, protože někde píšou, že se to pustilo, někde píšou, že ne, ale prostě bylo to v pračce, jo? Fotky, co jako prohledávali, tak zjistili, že je někdo smazal. A to je třeba první moment, oni říkali, že aby se smazala tu fotku, tak je potřeba udělat prostě 5 kroků, jo, na to smazání. Což znamená, že když bys byla v nějakým ajfru, tak pak se nesklidníš a nevezmeš ten foťák a nebudeš promazávat fotky. Co se ale nestalo, 19. června se podařilo obnovit smazané data z karty. A teď se držte. Na první fotce byla nahá Jody v posteli Travise a různě tam jako pózovala na té postýlce a... když samozřejmě uděláte fotku, tak třeba se někdy stane, že tam v rožku máte jako datum a čas, že? 4. června. Ne! 4. června, baby. No, 4. června na dalších fotkách byl pak třeba nahej Travis v takových jako zvláštních pozicích na posteli. A potom je tu další fotka, je na ní Travis a je to jedna asi z nejděšivějších fotek, kterou jsem kdy viděla, můžete si dohledat. To je poslední fotka před smrtí Travisa Alexandra. Je to v podstatě vyfocený jenom jeho obličej, stojí ve sprše, má na sobě kapky jako vody, že jo, když se sprchuješ, a má prostě strašný výraz strachu v obličej. Ona to vyfotila, pak ho vlastně, to já mám, vydrž, já to tady najdu, jo, že ona ho vyfotila, pak na něho teda jako zaútočila, a pak tam jsou fotky, jak on leží v té kaluži krve, a evidentně ten foťák spadl na zem, takže je to tam jako rozmazaný, ty fotky, a pak jak to zase znovu zvedá, ona si prostě dokumentovala tu smrt, jak ta masakra toho Travise. Podle všeho tak on se snažil odplazit, proto byla v pokoji všude krev, nejenom v té koupelně, ale ona ho lapla, otáhla zpátky do té koupelny, do té sprchy a zastřelila ho. A pak mu tělo omyla vodou a nějak ho tam hezky nastavila. Všechno je to na těch fotkách, prosím vás. Ty jako nenajdete třeba ty, kde tam leží v té kaluži krve, nebo jsou tam ty nechuťárny, ale tu fotku, když si zadáte poslední foto Travise Alexandra, tak to najdete. A je to takový zimomrouky mám z toho. A že si ten foťák nevzala sebou, myslíš, že o tom jako zapomněla? No já právě nechápu, proč to udělala. To je jako pohnutek. Kdyby to našli jako u ní doma, jako že měla nějakou uchylku, že si to jako odnese domů, ale logicky člověka napadne. Podle mě spanikařila pak. No, policie teda Jody zatkla. Zjistilo se, že pistole, ze které se střílelo, byla pistole dědečka, která zmizela při záhadné loupeži. Surprise! A navíc ten otisk, jak jsem říkala, ten otisk ruky, tak se shodoval, takhle, ten otisk krvavej, tak bylo tam DNA jak Travis, tak Jody. Takže další důkaz. A teď prosím vás, výslech, jo. Ona všechno popírala, tvrdila, že byla v tom Utahu. Ano, byla tam v tom Utahu, ale až 5. června. A dělali výslech i s tím Ryanem, za kterým tam jela, a on říkal, že byla jako úplně v pohodě. Jakože veselá, netvářila se jako člověk, který tak před pár hodinama ubodal svého ex-přítele. Evidentně byla trošku sociopatka a evidentně nechtěla, aby ho měl někdo jiný, tak když to dokončila, tak proč by neměla dobrou náladu? Tak byla happy, no. Policie, jak ona furt jako popírala, že je nevinná a podobné jako věci, taky ta policie prostě řekla, hele, my na tebe máme tolik věcí, takže prostě spadla klec, kotě, takže už řekni, jak to bylo. A měli proti ní prostě spoustu důkazů. Ona pak teda, ona řekla, že jediná odpověď, která na to byla, tak jestli se může jít namalovat předtím, než ji budou dělat takovou tu vězeňskou fotku. Je vám jasný, ale že to bychom byli přesně my. No, ale nedovolí to. Ne. Tak to máme smůlu, holky, takže když nás budou zatýkat, kdybychom dělali něco nezákonného, tak už musíte mít fasádu nahozenou, pozdě. A teď prosím vás, zkuste si to najít na YouTube, který zadáte jméno, tak vám to najde. Ona, když byla při tom výslechu, tak to byl nejbizárnější výslech světa. Oni nechali samotnou místnosti. A ta Jody prostě třeba, ona tam sedí u toho stolu a zpívá si, ne? Což jako v pohodě, ne?
pak si vezme koš odpadkový a začne se vrtat v tom odpadkovém koši, ne. Počkej si. A potom tak si tak jako stoupne, se rozhlíží a začne dělat stojku na hlavě. Yeah. Jakože obě... Nuda ve výslechové místnosti. Prostě nuda ve výslechové místnosti, jak se na to můžete podívat. Fakt jako byla divná, no. Teď se teda dostaneme už k tomu soudu. Ten prvotní verdikt soudu byl trest smrti, ale byl změněn 8. května 2013, kdy byla odsouzena na doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. A naposledy žádala o zmírnění trestu 24. března 2020. A my už jsme tady měli spoustu chlapů, kteří jsou ve vězení a mají nějaký obdivovatelky. Tak jak jsem už na začátku naznačila, mě se třeba nelíbí, ale jako proč ne? Jako hezká holka to jako je, ale že bych si z ní jako cvrkla, to se říct nedá. Ale jako chápeme se. A má spoustu obdivovatelů a furt všichni píšou do toho vězení. Ukaž a ona... mi, ať máme moje reakci. Ukaž mi, prosím, jo. Jak vypadá. A všichni teda píšou jí ty její dopisy a ona si to strašně užívá. No, my hodíme na Instač samozřejmě, ale já teď během toho natáčení bych chtěla vidět právě, abych jako viděla, what is going on. Jo, a vidíte, když řekla jsi, jo, tady takhle byla, když s ním jako chodila, taková. No, jako takhle. Můj typ to, tak já no, jsem... jako vošklivá není. Vošklivá není, to ale... ne. Ale jako, že by to byla třeba Angelina Jolie, tak to taky úplně ne. No. Ale ona pak třeba u toho soudu, ona totiž, abyste, vy uvidíte na Instagramu, ale ona byla prostě blondýnka, tohle, úplně vystylovaná. A normálně k tomu soudu přišla s obarvenýma vlasama na hnědo, brejle, ofinka a jako hrála si na takovou, jakože slušnou dívku. A že tak jako prostě je. A že ty brýle má, protože už dlouho neviděla. Tak. A že ty vlasy si už dlouho tak chtěla... neviděla. No, takže... Naposledy v roce 2020 a sedí tam, soudy nechcou vyhovět a doufám, že tam zůstane, protože mě to Travise moc líto. A já jsem to tady, si nezasloužila. Já jsem tady našla, když jsem hledala na tu fotku, tak jsem klikla, protože vedle ní byla herečka, kterou znám ze seriálu Ztracení. A je u nich seriál nebo film, tuším. No a že tady NBC News, NBC, říkám to správně, počkej, co to bylo, jo, NBC News, o tom informovali a že se o ní chystá nějaký movie, film. Movie. A že bude hrát právě ta herečka ze Ztracených. To bude zajímavý, no. Takže... No, už by měl být venku, podle mě tohle článek z května 2013. No tak to bude Já jsem na to taky narazila, ale nevěnovala The jsem to Jodie Arias Story, by se to mělo jmenovat. Tak googlujte, každopádně, no nevím, no. Takže takhle se holky chápu, počkej, že když... Počkej, my zase dostaneme na dno, že se někomu smějeme. Ne, já chci říct, že když se na partnera jako naštvete a opustí vás, tak ano, zhrzená žena byla každá z nás někdy, ale takhle se to neřeší. Já třeba říkám mému partnerovi, jestli mě podvedeš, tak tě bodnu. Jako je pravda, že asi si to po pravidelným poslechu našich podcastů se nás, doufejme, nikdo nedovolí podvíst. Já taky myslím, že ne. Neva Eva. Ale tohle se nedělá. Hele, když tak mu propíchněte ty gumy a strašte ho, ale vražděníčko to ne, to se nedělá. No ani k těm gumám bych nenaváděla. ale jako, takhle, to je jako když řekneš, že jsi nikdy samozřejmě logicky nestáhla žádný film ani seriál, tak přece nikomu nepropícháš nikdy gumy. Tak hlavně, abych to ani nedokázala, protože to v těch filmech vypadá, že pff, a je to, ale to je fakt těžký. Ne, že bych to zkoušela. Taky jsem to nikdy neskoušela, člověče. Doufám, že nebudeme tak. Ne, hele, ne. Víte co, musíme to pojmout jinak. Tahle ta nenávist k ničemu není. Já se snažím to brát jako tak, že karma vždycky zasáhne. Ano, to je pravda. A víte, jak to je s tou karmou, že jo? Jak se to píše, jak se to čte. We know it. Takže prostě karma se o to postará. Vždycky. Tak. A já pro vás mám záhadný barák a ty nám řekneš teda ten příběh, jo? Až se prohodíme. Jak bože. Tak jo. Ale než teda já budu vyprávět ten svůj příběh, on je teda kratší, ale přišel mi hrozně dobrý. A aby jsme to trošku ozvláštnili a neměli klasický jako vraždičky, tak tady mám takový jako prokletej barák. Ale aby jsme to nezamluvili, ty jsi slibovala nějaký příběh. Come on, dej ho. Takhle, my jsme tenkrát po maturitě vyrazili s kamarádkama do Chorvatska, sami holky.
No a teď jsme jeden večer vyrazili a kolik nám bylo, že 19:20, teď jsme se hezky oblíkli, namalovali s tím, že jako jdeme pařit. Jenže bylo nějak jako hnusně, všude bylo zavřeno. A my jsme na pláži našli takový osamělej jako bar, kde byl jenom jeden barman, takový vysoký, urostlej, tak tam míchal ty drinky a jediný otevřený bar na pláži, ale jako kousek od toho města, takže jsme se nebáli a byli jsme čtyři. A teď se prostě jako šli a teď se prostě objevil takový ten typický Ital, ale ne jako ten hezký Ital. Prostě jako jeli jeli do Chorvatska. No, ale tam byl Ital. Jakože, no takhle. Sliskej, prostě takovej ten mi bella, takovej ten ulízlej, s tím, že jako čau, ať jdeme. Čau. Ano, že ať jdeme k němu na bar, takže tam jako posedíme a že jako budou drinky zdarma, na to jsme slyšeli, tak jsme si sedli na ten bar a teď on nám začal dělat ty drinky a teď to přijde. Zatím do této doby to bylo všechno v pořádku. Stalo se to, že jedna moje kamarádka tak odešla s jedním tím nějakým barmanem tam, takže jsme už byli jenom tři. Protože neslyšela řecký příběh. Zůstali jsme jenom tři. No a teď ten pán mě jako říká, ten majitel toho baru mě říká, líbí muzika? Líbí muzika, ne? A já jakože, a on mluvil takovou tou chorvačtinu, angličtinu, co si, víš, jak ti Chorvati mluví, ne? A já říkám, rozumějí česky, že? Mm-hmm. Já říkám, že ta muzika jako se mi nelíbí, tady ta chorvátská, on pojď, pojď, ne. A já, že teda vypnem tu muziku a teď normálně otevřel kamrlík, přísahám, 2 metry krát 2 metry, že ať jdu dovnitř, že si tam pustím muziku, ne. A já říkám, no dobrý, tak já si snesu tu chorvatskou, ne. Vrátila jsem se zpátky na bar a tím to nekončí. Pán mi říká, že jestli bych jako chtěla uchutnat skvělý chorvatský drink, já říkám jako, že jo, a on, k tomu je potřeba zmrzlina. A já, a kde je ta zmrzlina? A on, tam. Přísahám normálně, jenom ulička do temnoty, do nějakého prostě dřevěného domečku, ne? Ne. Říkáme kamarádce, pojď se mnou, půjdeme po tu zmrzku jako spolu, ne? Přišli jsme do toho domečku teda, přísahám, on vzal ty zmrzliny, tak je vzal, dal to té mé kamarádce a řekl, kamarádka, běž. Ta kráva šla. Ne! Jo. Odešla, nechala mě tam s tím úchylem samotným. To bylo poprvé v životě, kdy jsem chlapovi dala facku. Bylo to poprvé v životě, kdy jsem dala facku. Čímž pádem jsem ho strašně urazila. Takže já jsem byla už pryč. Aha. Takže se zaměřil na moje dvě ostatní kamarádky. No prosím vás, skončilo to tak extrémně. On mě úplně jako nenáviděl. Já jsem, myslím, už ty drinky pak aj musela platit tím, že jsem ho odmítla. Ale pak to skončilo jako tak, že moje kamarádka měla tak... tu halenku a neměla pod ní jako podprsenku. A on ji prostě začala tak jako tahat za ty bradavky. Ne. A ona, my jsme byli strašně ožrali a já jsem byla naproti v tom baru a mi to přišlo strašně vtipný, že jsem z ní měla prču. Pak to začalo tak, že jí chtěl strčit prst do zadku u toho baru a pak to... Prst do zadku, dobrý, ale... A pak to skončilo tím, jestli se ptáte, kam až jsme to nechali zajít, tak celkem daleko. Protože byl prst v zadku. No, jedné té mé kamarádce dokonce my jsme, když byla na záchodě, tak jsme jednomu tomu uchylnému barmanovi nakecali to, že ta naše kamarádka je strašně nadržená a že ho strašně chce prostě si to rozdat na té pláži. A ona se na nás urazila, ona to nevěděla, odešla na tu pláž a ten barman pak za ní jako přišel úplně rozjetý, že hej, kámo, tak jdeme na to. A ona, ale já tě nechci. A ona, ty jenom říkáš, kamarádka, pojď. Dneska to bylo strašně vtipný. No a skončilo to tím, že... Takže jedna znásilněná, jedna s prstem v zadku. Ale já to jenom sledovala z úkrytu, já jsem byla skvělá, protože tím, že jsem ho urazila, tak jsem to jenom sledovala. No a skončilo to tak, že ta moje kamarádka stála v těch šatech na tom baru a měla taky, že, jak jsem říkala, ta halenka taková přilínavá, ty šaty. A on si vytáhl prostě pindu z těch kalhot a přilepil se k její ruce. A v ten moment, já jsem stála jako naproti, já jsem nic nevěděla a ta kamarádka, Báro, jdeme. A já, proč, já se bavím. A odešli jsme pryč, no. Já vím, že to zní jak vymyšlený příběh, to ale toto, chorvatský příběh. Já vám přísahám, na co chcete, že toto se prostě stalo a bylo skvělý. No, prst v zadku, dobrý. Ale je pravda, že mně se to říká, protože já byla ta, která to sledovala naproti. No, a jenom jsem prostě sledovala, jak ten on je tam, to bylo strašně vtipný. Takže holky, jako opatrně, hele, jediný, co bylo dobrý, tak kolem furt jako chodili lidi. Víš, že jako se nám takže nemohlo mohli, nic stát. Takže si mohli fotit. Si mohli fotit, no. Zadku a šáj, takže i takhle může dopadnout holčičí trip. Dávajte na sebe pozor, prosím vás. Teď záhada? Tak, záhada. Los Angeles... Tak tomu se říká jinak město andělů, to už víme z historie, ale je teda pravda, že na to, že to je město andělů, tak už tam pár padlých andělů bylo. Třeba Nightstalker, že? Mm-hmm. Black Dahlia,
Charles Manson. Mimochodem, vy, co jste viděli ten dokument o hotelu Cecil. Tak víte, že zrovna Pane v LA právě bydlela spousta dalších lidí a právě v tomhletom hotelu. Nicméně, všechny tyhle ty případy, ať už to byla Dahlia, Stalker, Manson, i když Dahlia ta byla nevyřešená, viď, nakonec. Byla nevyřešená, no, ale byla tenkrát v tom hotelu Cecil taky. Ale měla nějaký, jako, já to asi říkám špatně, ne, že by byla vyřešená, ale měla nějakou, jako, podstatu, který se dalo, jako, chytit. Já mám pro vás příběh, který se odehrál v 50. letech, kdy se Harold Pearlson se svojí manželkou Lillian a svýma dětma Judy, Debbie a Joelem přestěhovali do 3 podlažního domu na ulici Los Feliz 2475 Glendower Place. Haroldovi rodiče byli židovští přistěhovalci z Evropy a Harold byl velmi dobrý student s velkýma ambicema. Nakonec se stal profesorem kardiologie na USC School of Medicine. Za dům tehdy zaplatili skoro $60,000. A rodinná idylka se postupně ale změnila v horor, samozřejmě, jak už správně čekáte. Ten barák, jeho fotky jsou na internetu, je to jako brutální barák, ale jako brutální barák, který byste jako v LA určitě chtěli. No, my se podíváme do 6. prosince 1959, kdy kolem 5:30 ráno Harold ubil svoji ženu kladivem. Jako ten ten doktor. Po zabití manželky pokračoval do pokojů svých dcer. Začal u Judy, u nejstarší, ta se ale probudila a začala na otce křičet. Tím vzbudila další sourozence, takže on jim jenom řekla, jdou spát, že to byla noční můra. Ale tu Judy stihnul ještě napadnout nějaký, jako bouchnul ze zadu do té hlavy, takže měla jako šrám, byla zraněná. A ona začala utíkat, utekla k sousedům, zburcovala je, že teda potřebují pomoc. Sousedi zavolali policii a vrátili se zpátky do toho baráku. Tam našli teda sourozence naštěstí v horním patře naživu, byli ve svých pokojích a našli Harolda, který byl celý od krve a on prostě seděl v té místnosti a chtěla, aby sousedi i ta dcera prostě odešli. A když dorazila policie, tak tý to trvalo asi 15 minut, tak do té doby, než dorazila, první tam byli záchranáři, ale než dorazila policie, tak Harold zemřel. Co se mu stalo? Judy odvezla sanitka kvůli zranění na hlavě, ostatní sourozenci byli v pořádku, aspoň teda fyzicky, psychicky si myslím, že vás to dost poznamená. Podle LA Times četl doktor Pearlson před svým činem Dantovo peklo a po té vraždě té manželky, prosím vás, si vzal smrtelnou dávku prášku a vrátil se zpátky ke čtení té knížky. Jakože než umřu, tak si ještě něco přečtu. Děti nakonec skončily v péči svých prarodičů z matčiny strany. Dům byl prodán v aukci Emily a Juanovi Enriquezovým. Zvláštní je, že manželé se byl prodaný docela rychle po tom činu, nutno dodat. Ale hrozně zvláštní je, proto mě to celý jako zaujalo, že se manželé do toho domu nikdy nenastěhovali. Jako ti, co to koupili. Jo, nikdy tam nebydleli. Po jejich smrti v roce 1994, což znamená, když tohle to bylo rok 59, už jsme tady zase počty, prostě hodně dlouho potom, a zemřeli ty Enriquezovi a zdědil ten dům jejich syn Rudy, který do toho domu občas jakoby odvez nějaký jako bordel, že si z toho udělal skladiště, ale on sám v tom domě nikdy ani nepřespal. V rozhovoru pro Los Angeles Times v roce 2009 řekl, že jako nevidí důvod, což mi přijde jako ze zvláštní, chápete, máte jako 3-patrový barák v LA. Mně třeba napadlo, že třeba ti rodiče, ta Emily s tím manželem, tak jestli to třeba nekoupili, že to bylo za dobrou cenu, tak pro budoucí generace, aby měli jako peníze děti. Ale víš, jako, že jako nepronajímal ho, ani vlastně prostě ho nechal jako... To abych z toho vydojila teda, ještě jako bych tam posílala lidi, hej, tady se minimálně, někdo zabil. Minimálně vám tam jako v tom ležejí prachy, že jo, když už nic jako jinýho. Nicméně, ho nechal chátrat ten dům a když v roce 2015 zemřel, tak ten dům, protože on neměl žádný děti, neměl kdo zdědit a tak skončil znovu v dražbě. V roce 2015, jo. A co je na tom prostě nejvíc perfektní je, že skončil v té dražbě v tom původním stavu. Z toho roku 59. Aha. Takže nábytek. Všechno prostě. Jo, on tam nic jako neměnil, ne, ten senátor. Ne, prostě všechno je z roku 59 tak, jak to leželo a běželo. Dobře. A teď to přijde, za mě to nejzajímavější, jo.
Protože, jak jsem říkala, tak Haraldovi rodiče byli židovští přistěhovalci. Židé neslaví Vánoce, jako tak, jak je známe. Mají chanuku, že jo, ale ne prostě stromeček a tak dále. No a když zemřel ten Rudy, tak se jakoby ten pozemek nikdo nechránil, nikdo nehlídal, nikdo nad ním neměl nějaký jako dohled, takže to začalo zajímat novináře, protože ten legendární dům, ke kterému došlo k tomu mordu, půjde teda do dražby. A začali kolem toho pořizovat nějaký fotky a fotili zvenčí, teda jako dovnitř ten dům, a zjistili, že v tom baráku přece jenom k nějakým změnám došlo. V jednom z pokojů je třeba Life magazín z 9. května 1960 a připomínám, že se odstěhovali v roce 59. Ty děti. Aha. A zemřel tam ten Harold s tou manželkou. Takže z roku 1960 je tam Life magazín. A nebo je tam třeba plechovka špaget, která ale byla uvedena tou značkou, tím výrobcem, na trh až v roce 1965. Je. Divný jsou i vánoční ozdoby a stromeček, pod kterýma leží zabalený dárky. Ten tam je, reálně na těch fotkách. Když budete hledat, tak ho najdete. Vem se vánoční stromeček a pod ním zabalený dárky. Ty brďo, to je zvláštní. No a teď je právě divný to, že personovi byli Židi. No, Vánoce jako neslaví. Tak byste si řekli, tak 5. prosince třeba měli nachystáno, milovali Vánoce, tak to tam mají prostě měsíc dopředu. No jo, ale oni je neslaví. Takže máme hned několik konspiračních teorií, jo. Buď to teda v domě žijí duchové a dějou se tam nějaký jako nekalosti, nebo obyvatelé, kteří si dům pronajali, nebo koupili ho tak, takže ho pronajali někomu, o kom se nevědělo. Mm-hmm, to mě a ten tam žil, ale přece, když budete někde bydlet, tak se nestane, že se zbalíte tak narychlo, že tam necháte stromeček s vánočníma dárkama. Nějací. Víš, jako kdyby tam byly ty špagety, pochopíte, noviny pochopíte, tak to tam měl někdo oblídnout a jel třeba z nákupu. Víš, takový ty úplně jako logický důvody, které si jako můžou stát. Stromeček úplně nechápu, no. Ale prostě ozdobený stromeček a pod ním dárky. To je strašně krýtý. Takže co by se jako muselo stát, anebo je tady ještě další konspiračka, že teda tam někdo bydlel v pronájmu, což by nebylo tak divný, prostě tak koupíš dům, pronajmeš ho, jasně, je to tvoje svatý právo. A toho někoho, kdo tam bydlel, něco vyděsilo natolik, že prostě nechal věci ladem a skladem a utek. A našli se tam třeba, nevím, nějaký... A tam se nabízí ty temné síly samozřejmě, no. Že jo? Že v každém filmu vždycky koukáte nahoru a říkáte si, tyhle, proč se neodstěhujete, že jo? Tak tohle by bylo přesně ono, že se jako zbalíte a jdete. Ale myslím si, že kdyby tam někdo fakt jako bydlel, tak tam nezůstane jenom tohle. Ví, že by tam přece no a hlavně by byla plná lednička jídla. No a změnil by ty věci, jako, no. Že by tam nenechal všechno původní, že jo. Žádný důkazy teda o strašení tam nejsou, ale lidi, kteří dům navštívili, tak tvrdili, že se v něm necítili vůbec dobře a že je plný negativní energie, což bychom se asi úplně nedívali. Je ale možný taky, že se tam prostě někdo vloupal a chvilku v tom baráku bydlel a třeba... Víš, to je jako v těch filmech, kde jako ty žiješ v nějakém domění, že se něco odehrálo nějak. A je tam takový ten střih, kde je to naprosto logický, úplně easy vysvětlení, jak to jako bylo. Že tam třeba někdo bydlel na černo a přijala se tam třeba podívat rodina na obhlídku, že ten barák v pořádku, že jim ještě stojí ta nemovitost, tak se zbalili a jako narychlo utekli. No. Já vím, ale mě tam furt nesedí, proč by, když tam budeš na tajnost, tam dělat vánoční stromeček a dárky. To mě spíš přijde divný. No ten barák lákal teda samozřejmě lovce duchů, takže ty údajně zachytili paranormální aktivity a dům měl teda svoji pověst spečetěnou, takže byl docela vyhlášený. Média samozřejmě řešila i to, co vedlo otce rodiny k tomu, že zabije jako mamku a chtěl zabít i ty děti. Mm-hmm. A že on měl tu rodinu rád, to nebylo jako, že by to byla rodina feťáků, nebo prostě, jo, byl to prostě kardiochirurg, takže nemáte jako pocit, že by, no a to by zase odpovídalo tomu, že v tom baráku třeba strašilo, tři 15 zemřeš, chápeš? Teď jsem chtěla říct, tři 15 zemřeš. No, chytě, zabije a jedeš, jo. Spíš než důkazy o zlých duších, se teda snažila média najít nějaké racionální řešení a ukázalo se, že se doktor Perelson pokusil v minulosti několikrát o sebevraždu, ale že ho vždycky nějakým způsobem zachránila ta jeho manželka. Jedná se ale jenom o domněnky, protože to okolí to jako neví. A když třeba byl indisponovaný po nějakém pokusu o sebevraždu, tak jim bylo vysvětleno, že prodělal infarkt. Jo. Že jich měl jako hned několik. By to nějak takže zakryli, no.
to může být taky to jedna bába povídala. Ty děti hlavně potom, co došlo k tomu masakru, tak jako zmizeli ze světa a nedávali rozhovory nic. Takže ty nemohli nic jako potvrdit, dodat no. a potvrdit ani vyvrátit. A hlavně si myslím, že ta manželka by to před něma tajala. Asi jako byste neříkali no, jako svým dětem, jako že se jejich táta pokusil o sebevraždu. Takže to jsou takový jako, že tu pravdu si musí každý v sobě nějak jako asi říct. A nicméně k sebevraždám by nahrávaly i dluhy, které pak vypluly na povrch, protože Harold Pedersen chtěl uvíst na trh zcela nový typ injekční stříkačky. Sehnal si nějakého společníka, chtěl na tom vydělat hrozných milionů, ale jeho společník ho podvedl. Harold se soudil a místo požadovaných 100 tisíc dolarů, nebo 100 tisíc dolarů, vysoudil jen 26 tisíc. A dokonce brzy po tom procesu, po tom soudu, měli jeho děti autonehodu. A byly potřeba prachy. 3. listopadu 57 totiž řídila Judy otcovo auto a na křižovatce bulváru Vermont a Los Feliz se srazila s jiným autem. Vezla tenkrát oba dva ty svoje sourozence a všichni byli nějakým způsobem zranění. Judy utrpěla zranění ruky, kolena a otřes mozku, Joel měl poraněnou hlavu a byl v těžkém šoku a Debbie měla pořezanou tvář. Rodina žalovala řidiče druhého auta, ale buď teda to jsem nedohledala, měli špatného právníka, nebo třeba nebyli v právu, nebo prostě tam ten měl lepšího právníka. Prostě to úplně jako nevyšlo a vysoudili jenom jakoby pár dolarů, což by napovídalo tomu, že asi v právu byli, ale nedokázali ho prostě sedřít z kůže. Sami děti později vypověděli, že otec měl finanční problémy a že možná i ta starost o ten dům přerostla nějaký jako jeho třeba představy, že ono jako asi to udržovat, elektřina, topení, něco, to něco. To není jenom, že si ho postavíš, no. Takže to bylo možná finančně náročnější, možná taky zahučil spoustu peněz do nějaký inovace té stříkačky, možná do nějaký propagace a tak dále, jestli ho prostě ten jeho společník vyšplouv, tak do toho investujete a nic z toho nemáte. No a právě po té autonehodě tím, že je v Americe zdravotní systém takový, jaký je, tak na tu léčbu těch dětí potřeboval docela dost peněz. A údajně ani těch 26 tisíc, který vysoudil na tom společníkovi, na to nestačilo. Ty brďo. Takže nevím, jak moc ty děti byly dobitý, ale že to teda stálo tolik. Reportér Jeff Mays, který se o ten případ blíž zajímal, pak promluvil o detailech o té rodině a o tom domu pro The Hollywood Reporter. Já jsem s ním našla jako rozhovor a oni ho tam právě uvádějí, že on to jako, že se v tom šťural. Prostě taky to, jak se stanete posedlý nějakým případem. Tak to byl přesně on. Ten prozradil, že injekční stříkačka, kterou chtěl Harold uvíst na trh, působila trochu strašidelně, ale že evidentně měla potenciál a doktor na ní chtěl vydělat miliony dolarů. Během svého zkoumání novinář taky oslovil tehdejší chůvu dětí, která v roce 59 bydlela přes ulici a teď je zubařkou ve Beverly Hills. A ta vyprávěla, že pár měl hezký vztah, i když prý měla tak trochu tušení, že milej doktůrek má slabost pro její matku, která se mu velmi líbila. Takže do hry ještě vstupuje další osoba, ale to se nepodařilo nikdy potvrdit. Jo, že to je takový to, že to možná tak bylo. Podle novinářů, nebo podle toho novináře, tak se jednalo o obvyklou rodinnou vraždu, kdy chtěl zabít jako on celou tu rodinu, včetně sebe, ale tím, že zbudil tu nejstarší dceru. Tak už nedokázal to jako dokončit, že si možná myslel, že je třeba zabije ve spánku, kdy ty děti se jako nebrání, nevidí tě a ty máš jako... V jeho očích je to humálnější. No, máš jako lepší pocity, asi blbý přirovnání, ale chápeme se. Díky bohu, že se zbudili. Věděl ale, jak zabít sebe, protože přece jenom byl doktor, tak věděl co a jak. Vzal si několik tabletek Nembutalu a smíchal je se 30 pilulkami kodeinu. To jsme měli u Merlin. A kombinace těchto léků zabrala velice rychle, takže do toho příjezdu policie pak teda zemřel. Dlouho se čekalo na to, co s domem bude. Přece jenom ta poloha byla skvělá, ale ta pověst a historie dost odrazovala spousty kupců. Dokonce v posledních letech k domu jezdily autobusy s výpravami turistů, kteří bažili po nadpřirozenu. To jsme my, přesně taky ty Tour de Ghost House in LA, tak jede přesně ten autobus dvoupatrový a třeba foťákama, takže to jezdilo okolo. A jako důkazy, že tam v tom domě straší, měli třeba, že se v domě spouštěl alarm, i když v něm nikdo nebyl. Že jednou z návštěvníků
nevíme, jak moc oficiálních návštěvníků, jo. Tam se mohl někdo zkusit vlopat, že chtěl zase samozřejmě nějakou šarádu tam natočit. Takže ho v domě kousnul záhadný druh pavouka. Ale vše se změnilo v červnu 2016. To koupila teda údajně prokletý dům právnička celebrit Julia Bloom spolu se svým manželem, podnikatelem Brandonem Pollockem. Takzvaný vražedný dům Los Feliz, když byste si to hledali, tak je to Murder House Los Feliz, za 2,3 miliony dolarů po téměř 50 letech teda. 2,3 milionů? Milionů dolarů. No tak v přepočtu na naše, viď? Šubiduby. Rezidence postavená v roce 1925 a teď to přijde. Má 4 ložnice, 3 koupelny, taneční sál a bar ve třetím patře. Julia Bloom pracovala do roku 2009 na show True TV Eliza Bloom Open Court a od roku 2013 byla součástí týmu The Today Show. Je jedinou dcerou známé advokátky přes lidská práva Gloria Allred. Tak to jenom bychom jako pochopili, kde vzala prachy. Víc, jako, a asi není jako podstatná to spíš, aby jsme to měli jako doplněný úplně v kompletu, že tam teda od 2016 by měli bydlet. O tom, co se stalo s dětmi mrtvého páru, se vede spousta teorií. A někteří teda tvrdí, že se děti přestěhovaly do Izraele, jakože jestli tam mají nějaký předky židovský. A jiní pak, že žijí ve Spojených státech, ale jenom si změnili jméno. Já to chápu, ty děti, to nechceš, protože si myslím, že ten tlak těch jmén by byl tak velký, že je lepší zmizet. Ale máme nad čím přemýšlet. Počkej, a ta holčina od té právničky tam žije? Já jsem to pochopila tak, že ho koupili, jakože v něm žijou. Protože tak v 90. letech to možná byla trošku jiná situace, ale teď jako ten trh s těma nemovitostma je vystřelený. To jako víme, že jo? Že prostě byt v Praze tě stojí stejně jako vesnice na Moravě. To tak prostě je. Takže je mi jasný, že třípatrový barák. Ale tak pokud třeba, pokud jste nevěřící vůči tady těm různým vlivům, tak proč můžete, ne? Proč ne? Ježiš, teď mám nové přání domů, vysněnou domů. Tančírna. Budeme tam tančit. A já chci ten bar v tom třetím patře. A dám ti k tomu i italského barmana, jestli chceš. Ale necháme se otestovat na hygieně napřed. No, takže, tolik příběh. Vy se nám mějte krásně. Chceme dodat, že vy nám samozřejmě píšete tipy na Netflixu, na ten Cecil, na ten dokument. A taky jste nám psali, že byste chtěli update toho příběhu, jak jsme ho zpracovávali my, ale my to dělat nebudeme, protože si myslíme, že spousta z vás se na ně třeba chystá. A byla by to škoda. A zase je pravda, v tom dokumentu si to můžete krásně pustit, takže je zbytečný. Jako to... můžeme vám to třeba za měsíc jako říct, ono to nevydá na celý díl, protože už je jedno zpracovaný a tohle je nějaký jako logický řešení. My vám ho jako řekneme ve dvou větách, ale řekneme vám ho a předtím vás varujeme, abyste to mohli třeba přetočit, abyste nepřišli o nějaký jako, co se na to chystáte. No, no, a podívejte se na to, je to dobrý. A hlavně samozřejmě, vůbec, ale vůbec nás s tím nesrovnávejte, protože pane bože, jako to, že můžete vzít truchlící příbuzný, policajty z místa činu nebo ředitelku toho hotelu před tu kameru je prostě nejvíc. No. A to nikdy nikdo z nás od stolu nemůže překonat. Nět. Never ever. Nit. Přesně. Tak jo. Budeme rádi, když nám dáte like nebo odběr, jestli se vám video líbilo a my se budeme těšit příště. Tak pa, pa. Ahoj.